Vážení diváci, já vás vítám u dalšího dílu parádní adventury Atlantis 2. Dneska je před námi vlastně počátek posledního ze tří mini příběhů, což znamená, že musíme na oltář umístit další trojúhelníkový kámen alias další část cesty do Šambaly. Minule se nám totiž podařilo dokončit ten příběh na Yucatánu. Dokázali jsme získat božskou manu od hada Quetzalcoatla a díky tomu jsme zachránili našeho krále i celé město. Vlastně jediný, kdo neměl dobrou náladu, byl bratr krále a velekněz Tezcatlipoca. No a teďka se pustíme teda do dalšího příběhu. Kam pak to patří ten kámen? Jo, sem. A zase to tam míchá. I když ono tam nic není v té misce. Zvláštní čáry. Jsme. Vypadá to jako Čína. Že jo, nějaký čínský, co to je, chrám, klášter, tady je zvonkohra. Tamhle nějaký chlápek, no tak pojďme za ním. Čau dědo, jak je? Jste v pořádku, mistře? A? O, ano, v pořádku. Díky za optání. Mohu se ještě zeptat na vaše jméno, mistře? Samozřejmě, jsem Wu Taoshi. Wu Taoshi. Jo, určitě to zapomenu. Já jsem Wei Yulen, mistře, vládní úředník. Přišel jsem z Fengi, kde jsem měl tu čest mít na starost císařské archivy. A kam jdete teď, doktore Wei? Na nové místo? Ano, na oblastní prefekturu v Lieng, kde převezmu občanský rejstřík. Nejprve se ale musíte dostat přes stín, který se usadil před našimi branami. Jo, takže my jsme nějaký vládní úředník. No, starat se o císařský archivy, to je teda docela záslužná činnost. To jsme jako měli docela dobrý job. A teďka se máme teda dostavit na prefekturu v Liengu. A cože to říkal o stínu? Jako jaký stín, že blokuje bránu? Tohle je spíš jenom nějaká zastávka na naší cestě, jenom nějaký chrám, kde jsme si odpočali a tak dále. A teď bychom rádi pokračovali, ale tam opravdu něco je. Je tam něco velkýho, vypadá to jako stín a nemůžeme tam jít a možná dobře děláme. Vypadá to, že tam je nějaký bubák. Ale gong. Taky bych si někdy zkusil rád praštit do gongu. No, ten zvuk, co to udělá, to musí být úžasný. No, je tady palička. Palička. Praštíme do něj. Pořádně. Jsme zase tady. No jo, no, tak to jsme se vrátili zpátky. Za šamanem. Tak rychle zase zpátky do příběhu, no. Aspoň víme, jak se vrátit, kdybychom to někdy v budoucnu potřebovali.
tak a jsme zase zpátky. To je moc hezký, jenomže ten stín je ubráný asi pořád. Hele, dědo, já mám problém, my bychom chtěli jako ven, jako jasně, je to hezký, zastavili jsme se tady na odpočinku a máte to tady moc krásný, ale my máme svý povinnosti, chápeš, jo? Co byste mi, mistře, mohl říci o tom stínu, co blokuje bránu? Ano, ano, máte pravdu, když to nazýváte stínem. To je všechno. Rucinál, ten stařík je nějaký úplně mimo. Musíme najít někoho kompetentního, kdo by nám byl schopen poradit. Všude okolo toho kláštera, který teda není zrovna velký, je vysoká zeď. To je celkem smutný. Hele, tam někdo stojí. Hej ty, člověče. Je daleko, asi musíme... Jasně, vyjdeme nahoru. Tady je zvonkohra. Půjdeme za tím týpkem. Co se tady schováváš ve stínu, co? Co se tady schováváš před prací? Nebo před nějakým modlením? Dovol mi, abych se představil. Jsem Wei Yulen. Ano, ty jsi ten státní úředník, jenž nás navštívil. Naše skromná svatyně je poctěna tvou návštěvou, pane. Já jsem Sung Taoshi. Přál bych si, abych se mohl připojit ke svým bratrům, kteří se přidali k vymítačům. A kam všichni šli? Pronásledovat ty hladové duchy, kteří se potlují krajem od doby, co se ta podivná hvězda objevila na nebesích. A nyní straší i v našem klášteře a bez našich vymítačů jsme bezmocní. Zase ta hvězda. No jasně, někde tady určitě bude. Pak se na ní podíváme. Takže v tomhle klášteře jsou vymítači duchů, jo? Ale šli ven, aby vymítali duchy. Jenomže mezi tím jeden duch, nejspíš jejich vůdce, velký strašlivý stín, obsadil bránu do kláštera. No, tak to je docela smůla. Ten starý mnich? Wu Taoshi. On je pán cesty. Co to znamená? To ví jen on a opat. Pán cesty? To je jako, že jezdí sem a tam po cestě, nebo co? Nebo já nevím, třeba se stará o poštu, ne? Mezi nějakým nejbližším městem. Tak vždycky, když někdo potřebuje napsat nějaký dopis nebo doručit nějaký balík, tak nasedne na svýho koně a jede. No to asi ne. Pán cesty, to je zajímavý, co to znamená, to by mě zajímalo. Víš něco o tom stínu, co blokuje bránu? Odpusť mi, ale já nejsem vymítač. Já mám za to, že jsme všichni odsouzeni k záhubě. Myslíš si, že nás ten stín všechny zabije? Když nikdo nemůže vstoupit do kláštera ani z něj odejít, pak všichni umřeme žízní. Studna je totiž zabranou. No, a je to. Tak to vidíš. Až někde potkám architekta, který tenhle ten klášter navrhnul, tak ho jako vládní úředník nechám popravit. I když to už budeme asi tuhý. Krucinál, studna je zabranou. Třeba bude pršet. To by mohlo pomoct. Ale nevypadá to. No i když zase si říkám, že ta zeď není až tak extra vysoká, jo? Kdyby se sebrali dva a stoupili si na záda, na ramena, tak to podle mě dokážou přelíst. Hleda, že by na druhé straně byl ještě nějaký hluboký příkop nebo tak něco. To by byl větší problém. Tady jsou nějaký malby. Docela zajímavý. Takhle obraz vlastně rozdělený na tři části. Nějaký vázičky a tak dále. Co je tohleto za místo? Ale to vypadá jako kancelář. Možná kancelář někoho důležitýho. Možná přímo vůdce tady toho kláštera. Vy se asi hodně zajímáte o ten stín, co zatarasil bránu, že, mistře Lou? Je to tak, doktore Veji. Jsem zde v příbytku purpurové zástavy již mnoho let a byl jsem svědkem mnoha zázraků.
Ale tento stínový démon je ze všeho nejpodivnější. Napadá vás, co mohlo způsobit takovýto jev? Mám za to, že je to výsledkem té nové hvězdy. Nebeské těleso, které září ve dne i v noci, je zlé znamení. Způsobilo tu nerovnováhu. Celý kraj je zamořen nešťastnými duchy a uniklými démony. To je celkem smutný. Jak to tak vypadá, ta hvězda má na svědomí různý špatnosti všude po světě. V Irsku, Americe, dokonce i tady v Ázii. Mistře Lou, protože jste opat, je mi jasné, že je vaším prvotním zájmem odstranit stín, který blokuje přístup do vašeho kláštera. Děkuji, doktore Veji, za připomenutí mé odpovědnosti. Bohužel, ale oba mý vymítači jsou venku a stíhají hladové duchy. Takže musíme čekat na jejich návrat. Mohu se zeptat, kdy to bude? Na to nedokážu odpovědět. Spíše to vypadá, že všichni zemřeme žízní, než se oni vrátí. Vodu totiž získáváme ze studny, která je zabranou. Nemůžu si pomoct, ale musí existovat něco, co bychom mohli udělat. Ačkoliv si vážím vaší pohostinnosti, na prefektuře v Liengu je žádána má přítomnost, protože tam mám převzít občanský registr. Ach ano, pro důležitého úředníka by nebylo vhodné, aby nějak zanedbával svou službu císaři. Domnívám se, že bychom měli požádat o pomoc velmistra Tan Jun. Tan Jun? S ním jsem se, myslím, ještě nesetkal. Ne, je tím nejlepším vymítačem, který kdy přebýval zde v příbytku purpurové zástavy. Pokud nás někdo může zbavit toho stínového démona, tak určitě Tan Jun. Pak tedy mohu vám navrhnout, abyste ho o to požádal? Skvělá myšlenka, doktore Veji. Je tu jen malý problém. Mistra Tana nikdo neviděl po 370 let. Och, takže musíme vyvolat jeho ducha a požádat ho o radu? Jenom připomínám, že v klášteře teď není žádný vymítač, mistře Lou. Jak tedy hodláte vykouzlit jeho ducha? Já jsem neřekl, že Tan Jun je mrtev, doktore. Přísným praktikováním zbožného způsobu života získal před 370 lety nesmrtelnost. Aha, a jak se tedy s ním spojíme, mistře Lou? Slyšel jsem o ostrovu, kde prý nesmrtelní přebývají, ale nikdo jej asi ještě nikdy nenavštívil. Tan Jun žije někde tady, v příbytku purpurové zástavy. Existuje způsob, jak ho najít. Není to ale bez rizika. Za ta léta se ho spousta lidí pokoušela najít. Nikdo se však nevrátil. Kterého z Taošiů pošlete? Bohužel skoro všichni pomáhají v kraji vymítačům. A z těch, co zbývají, se Sung moc bojí. Chen nedělá nic jiného, než že cituje starodávné mistry. A já sám bohužel musím zůstat a dohlížet na chod kláštera. A starý Bu samozřejmě jít nemůže. Proč nemůže jít? Proč? Protože je pán cesty. Tan Jun vytvořil magickou stezku, po které se ten, kdo jej chce navštívit, musí vydat. Pán cesty ukazuje cestovatelům, kde cesta začíná, ale sám po ní jít nemůže. Takže pokud vám, mistře Lou, dobře rozumím, tak velmistra Tan Jun musím najít já. Jedině pokud vám záleží na životě, doktore Veji. V tom případě vám radím, abyste si šel promluvit se starým mistrem Wu. No, tak to je teda výborný. Takhle, aspoň je dobrý, že víme, co máme dělat. Nesmrtelný velmistr Tan Jun, který žije tady v klášteře. Taky už víme, co to znamená pán cesty. No, počkat, ale ten klášter přece není zase tak velký, ne? Tak kde tady může nějaký velmistr přebývat, aby o něm nikdo neviděl? Aby ho nikdo neviděl, nevěděl o něm prostě nic? A aby cesta k němu byla nebezpečná, to nechápu. No dobře, no, ještě po něčem můžeme podebatovat. Jak dlouho je Wu Taoshi pánem cesty? Déle než já jsem zde v příbytku purpurové zástavy. On je velmi starý. Proč ale on nemůže navštívit nesmrtelného mistra Tan Jun? Ví o té magické stezce víc než kdokoliv jiný.
Odpověď je velmi jednoduchá. Nikdy by se nemusel vrátit. Nikdo, kdo se na tuto stezku vydal, se ještě nevrátil. A bez pána cesty by se na tu cestu již nikdo nemohl znovu vydat. A předpokládám, že může být jen jeden pán cesty. Přesně tak, doktore Veji. Až starý Wu ucítí příchod smrti, vybere si jednoho Taošiha a naučí ho tajným rituálům. To si vyhradil sám Tan Jun. A my přání nesmrtelného respektujeme. No, je to všechno strašně hezký, ale co když ten starý Wu jak si nestihne ucítit příchod smrti a zemře? Co se stane pak, když nebude žádný pán cesty? Nebylo by teda lepší mít nějakého pána cesty do Foroty, prostě jako náhradu? Ten starý Wu vypadá, že jako to s ním může seknout každou chvíli. Co víte o velmistrovi Tan Jun? Velmi málo. Jak jsem již vysvětlil, po dlouhou dobu studoval vnitřní i vnější nauky a pak oznámil, že získal nesmrtelnost. A pak zmizel? Přesně. Nejprve ale vybral prvního pána cesty, jehož úkolem od těch dob je uvést každého, kdo chce navštívit nesmrtelného mistra, na magickou stezku. Pokusil se někdo o tuto cestu? A nebylo jich málo. Už je to přes 300 let? Několikrát jsem přemýšlel, proč se nikdo z nich nevrátil. Ztratili se někde v nepředstavitelné věčnosti? Jsou mučeni démony? Možná vy získáte odpověď. Možná skončíme úplně stejně. Ale to není moc povzbudivý být mučený démony v nějaký nepředstavitelný nicotě. Tady je nějaký pokoj. Aha, tady asi spějí. No teda nic moc, jo? 4 lidi takhle vedle sebe v malý úzký místnosti. Není to tady kdo ví jak pohodlný. A tohle je další pokoj, ale někdo tam je. Hej ty, co jsi zač? A co to dělá? I ty nejlepší vlasy vrhají stín. Jo, no to je pravda, ale... A co jako? Z Tao pochází jednička. Z jedničky dvojka. Z dvojky pochází trojka. A z trojky pochází 10 000 věcí. Vážně? Silnice může vést tisíci směry. Pravda zná jen jednu. To je, panečku, moudrost. Něco a nic vyvolávají jeden druhém. Nemůžu říct, že by všechny ty citáty chápal, jo? Ale asi se nad tím dá přemýšlet, jo? Silnice může vést tisíci. To už jsme slyšeli. Máš v zásobě ještě nějakou zajímavou hlášku? Něco a nic. To už jsme taky slyšeli. Tao, které může být pojmenováno, není pravé Tao. No myslím, že už to stačí. Tao, které není pojmenováno, není Tao. No jasně, to je logický přece, že jo, to každý to ví. A jo, no ty nám to asi teda moc neporadíš, že jo. Tak půjdeme se poptat toho starého. Tady tohodle mistra, jak se jmenoval, Wu. Jeho svatost Opat mi doporučil, abych se s vámi poradil, mistře Wu. Opravdu? A o čem? Jeho svatost mě požádala, abych vyhnal toho stínového démona. Zmínil se o nesmrtelném velmistru Tan Jun a naznačil mi, že vy byste mi mohl pomoci ho najít. Ano, já znám ten rituál. Sejdeme se v želvím sále. Želvím sále? Která místnost je želvý sál, mistře? Voda. Musíte hledat vodu. Tam se sejdeme. No ale voda se je ve studni a studna je za branou. Co to blábolí? Tak počkat, oni chtějí říct, že jen tady je místnost a v ní je voda. Tak...
Tak v čem je problém? V tom případě tady přece vydržíme dlouho, ne? Jestliže máme vodu. Ale ty nevíš náhodou něco o velkým velmistrovi? Slyšel jsi o mistru Tan Jun? Nesmrtelný. Ano, všichni jsme o něm slyšeli. Byl to Tao Shi. A on se stal nesmrtelným? Ano, před více než 300 lety. Jednoho dne prostě zmizel z tohoto světa. A ví někdo, kam šel? To nevím. Ale říká se, že zanechal pokyny, které může použít každý, kdo ho chce najít. Jo, byl to Tao Shi. No jasně, proto nám každý říká za svým jménem, že se jmenuje třeba Wu Tao Shi. To Tao Shi asi znamená, že je prostě členem nějakého toho spolku, že je prostě tím mnichem toho Ta, proto Tao Shi. Takže tenhle ten se jmenuje Fung a říká si Fung Tao Shi. Ten starý je Wu Tao Shi a tak dále a tak dále. Jasně. No, tak jo, ale... zeptáme se tady opata. Hej, opate. Mistr Wu mě požádal, abych se s ním setkal v želvím sále. Víte, kde to je? Ano, je to místnost s jezírkem. Nemůžete ji přehlédnout, doktore Wei. Náš klášter není nijak rozlehlý. Jezírkem? Tak oni tady mají pitnou vodu. A proč teda všichni tvrdějí, že studna je totiž, že tady umřem žízní kvůli studně, která je zabranou? Zkoušel jsem mluvit s Tao Shien, který mluví jen v příslovích a citátech. O, ano, potkal jste Chena. Jeho moudrost je bez pochyby hluboká, ale na vaší cestě vám bude k ničemu. Je mi líto, že to tak musím říct. No, to nic. Jo, jasně, jeho moudrost je velmi hluboká, to ano. Jenom si říkám, jestli chápe význam těch citátů, který pronáší, nebo se je prostě jenom naučil a teď je to pořád opakuje. Tady je ještě nějaká místnost. A, tady jste. Jste si jistý, že chcete najít velmistra Tan Jun? Pokud chci být v Liangu včas, abych tam mohl převzít své nové povinnosti, nemám na výběr, mistře. Asi by bylo poctivé zmínit, že mnoho lidí se vydalo na tuto cestu k nesmrtelnému, ale nikdo se ještě nevrátil. Ach tak. Ale pokud je vám určeno, abyste dosáhl Liangu, doktore Wei, pak jsem si jistý, že najdete cestu zpět. Co musím udělat, mistře Wu? Nejprve musí být stanoveny 4 směry. Pak pocestujete do domu tygra. Budete potřebovat tyto dvě věci. Do domu tygra. A tam nás tygr sežere a bude. Co jsme to dostali? Želvu? A nějaký medailon? Takže tohle je želvý sál. A všude tady na zdech je vyobrazení čínského draka. To nechápu. Voda... Jo, aha, vodou myslej asi tím jezírkem, to je myšleno tohle. Je tu nějaká nádoba. A je v ní trocha vody. No jo, no, tak to by nám asi moc jako nestačilo. Na záchranu. Jasně. A cože to máme dělat? Řekněte mi o domu tygra, mistře. Jakmile jsou stanoveny 4 směry, želva opustí jezero a vydá se na cestu k domu tygra. Řekněte mi, až budete připraven vydat se na cestu. 4 směry? Jaký 4 směry? Želva. Jo, asi tam máme dát tu želvu, že jo? No, a co teď? Tady jsou nějaký, co to je? Ale to se dá otáčet. Jsou tady nějaký obrázky. Nějaký hory, pod tím nějaký domeček, tamhle teče řeka. Aha, no je to hezký, ale co jako? A co mám dělat teď, mistře? První část. Želva, rovina u jejího ocasu, plave k hoře. Napravo,
pagoda, nalevo řeka. Cože? Želva? Cože? Plave k řece? Jo, takhle. My máme nastavit ty čtyři směry tak, aby to odpovídalo tomu, co on nám diktuje. Jo, takže jak to bylo? Želva a rovina u jejího ocasu. Kde je tady rovina? No, tak to nevadí. Tak plave k hoře. Hora je bílá, červená, žlutá. Akorát na zeleném obrázku žádnou horu nevidím. Tam je místo ní strom. Aha, takže ten obrázek s horou musí být jeden z těch tří. Bílej, červený nebo žlutej. Jo, jak to říkal dál? Napravo u... já se musím ještě zeptat. Zopakuj to. Byl byste tak laskav a ještě jednou mi vysvětlil, co mám dělat s tou želvou, mistře? Pokud na tom trváte, na začátku želva nastaví čtyři směry. A to takto. Dobře poslouchejte. Želva, rovina u jejího ocasu, plave k hoře. Napravo pagoda, nalevo řeka. Napravo pagoda, to je ten domeček. Domeček je na bílým, na zeleným, na žlutým. Aha. A nalevo řeka... No, tak zkusíme to vylučovací metodou. Dobrá, takže nastavíme tedy horu, aby byla bílá. Tak, podíváme se. Želva plave k hoře. To je v tomto případě to bílý. Tam hora je, takže v pořádku. Dál. Napravo pagoda. To je to červený. Ale pozor, tam pagoda není. Takže to takhle být nemůže. Tak jinak, jiná hora. Červená hora. Želva plave k hoře, to je ten červený obrázek, tam hora je, takže je to správně. Napravo má pagodu. To je ten domeček, ten je na tom žlutým, to je správně. Nalevo má mít řeku, tam je bílej obrázek. A tam řeka je. Takže na ocase má mít rovinu. Což je asi taková ta rovná čárka, co tam je, a ta na tom zeleném je taky. Takže takhle je to správně. Hurá! A co dál? Jsem připraven vydat se na cestu k domu tygra, mistře. Jakmile je vše nastaveno, želva se vydá na cestu. Nyní zaujměte místo želvy, doktore Veji. Pozorně poslouchejte. Namířená nahoru, želva nyní opouští jezero a hned se octne na křižovatce. Řekněte mi, až se dostanete na to místo a budete připraven vydat se k domu tygra. Jak jako zaujměte místo želvy, to si mám vlíz do toho jezírka, nebo co? To nechápu. Nešlo by to trošku srozumitelnějc? Půjdeme se někoho zeptat, třeba nám poradí. A zaujměte místo želvy. Teda, ta voda je možná naše jediná šance, jak přežít o pár dnů déle, jo? A já si v ní mám jako máchat nohy, nebo co? Mistře Lou. Mně se zdála vysvětlení mistra Vutaho trochu nejasná. Mám pocit, jako bych kráčel slepý do hadí jámy. Opravdu? Není divu, že se nikdo nevrátil z návštěvy Tanjuna. Ale pokud nás chcete opustit a převzít vaše nové povinnosti v Liangu, nemáte na výběr. Musíte poslechnout mistra Vu a důvěřovat nebesům. Ale já ho klidně poslechnu, o to nejde. Já jenom nevím, co po mně chce. Ach jo, opat nám neporadí, přitom on by měl být hlavní, kdo by se měl o ten klášter starat. A dělat všechno proto, aby všichni přežili. No nic, no, tak už jsme tady zas. Jak jsi to říkal?
Zaujměte místo želvy. A něco pak, že želva dorazí na křižovatku. No, takhle, jestliže želva půjde jakoby k hoře, tak to znamená, že půjde rovně. Aha, když si představím tu podlahu jako plochu, po kterou želva jde, a ty obrázky, tady hora, tady pagoda, tamhle vzadu rovina, takže to je vlastně jako určení směru. Jasně, místo třeba kompasu na určování směru, sever, jih, východ, západ, tak místo toho tady máme ty symboly. Takže pokud máme zaujmout místo želvy, tak by to mělo být tady, protože ona vyleze z toho jezírka a ocitne se tady na tomto místě. A co dál? Jsem připraven vydat se na cestu k domu tygra, mistře. Jakmile je vše nastaveno, želva se vydá na cestu. Nyní zaujměte místo želvy, doktore Veji. Pozorně poslouchejte. Namířená nahoru, želva nyní opouští jezero a hned se octne na křižovatce. Řekněte mi, až se dostanete na to místo a budete připraven vydat se k domu tygra. Jasně. Namířená nahoru. Ne jako nahoru, ale na tu horu. Želva opouští jezírko, ocitá se na křižovatce a to je tady. Jsme tam. Co dál? Jsem připraven pokračovat, mistře. Pokud se rozhodnete opustit cestu, tak mi to řekněte. Jinak pozorně poslouchejte. Želva zatočí ve směru k pagodě a cestuje k další křižovatce. Želva zatočí ve směru k pagodě. Pagoda byla napravo od želvy, to znamená, že se otočíme tímhle směrem a půjdeme na další křižovatku. Až se otočí ve směru k rovině, bude želva pokračovat k další křižovatce. Otočit ve směru k rovině. Rovina byla za želvou, jo, takže tudy. Až se otočí ve směru k pagodě, bude želva pokračovat k další křižovatce. Pagoda, to znamená opět tudy, ale to už jsme u stěny, doufám, že jdeme správně. Až se otočí ve směru k hoře, bude želva pokračovat k další křižovatce. K hoře, tedy opět ve směru, ve kterém želva opustila jezírko, čili tudy, tak počkat, tu máme jako dojít až k němu, nebo jak? Až se otočí ve směru k řece, bude želva pokračovat k další křižovatce. K řece, to znamená tudy. Směrem k oknu. Až se ještě jednou otočí ve směru k hoře, bude želva pokračovat k další křižovatce. Opět k hoře, tedy tudy. Jakmile se želva konečně dostane k domu tygra, vydá se nejkratší cestou k domu draka. Tak teď jsi mě udělal čáru přes rozpočet. Cože to? K domu tygra? Jakože jsme v domě tygra? Vážně? A jak se to pozná? A dům draka? A to je... Cože? Tak počkat, dědo. Tady jsi zapomněl asi něco vysvětlit, ne? Ne. Jo, počkat, on nám předtím dal ještě tohleto, to jsme ještě nevyužili, co to je, medailon? Jsou tady nějaký symboly, vpravo tamhle, co to je, nějaká koza, pod tím nějaká myš, pak tam je prase, vepřový, dole je nějaká, co to je, lasička možná, kohout, vedle to vypadá jako opice možná. Tamhle je koza, ale to už byla. Asi to je nějaká jiná koza, možná, že tam to bylo nějaký buvol, ne? Není to buvol, možná jo. Každopádně nad kozou je nějaký kůň, pak tam je
had, nahoře je drak, jo, pofor, drak, dračí dveře, drak. Vedle je králíček a ještě vedle je tygr. Aha. A my jsme dosáhli domu tygra, jo? To znamená, že když si představíme tenhle ten sál, no jo, vlastně podívejte na to, on tady má takový čtverečky na zemi, který připomínají tenhle ten medailon tvarem. Takže teď se nacházíme v domu tygra, jo? To znamená, že jsme tamhle vpravo nahoře. No ano. A máme jít nejkratší možnou cestou k domu draka. Tak dům draka je tady o kousek dál, tady vedle náš foufet je králíček. Teda ten se teda moc nemá, jo? To jsou foufedi, z jedné strany hladový drak, z druhé strany hladový tygr. No, nechtěl bych být králíčkem. Tak, teď jsme v domu králíka, nebo teda spíš asi to bude zajíc. A tady vedle v sousedství žije drak. Podívejte, dračí dveře! Má práce je u konce. Zbytek cesty musíte objevit sám. Kouzlo. No ne, to jsme jako pořád v tom klášteře. Jo, tamhle je žilový sál. No tak, výborně, akorát tady žádnýho mistra Tan Yuna nevidím. Za to tady vidím vodu, hele voda. Možná bychom to mohli vypít, abychom zachránili se před tím stínem, než přijdou vymítači. Teda, jsou tam nějaký miniaturní ostrůvky a mezi nima lítá drak. Jova, to je dobrý. A tady na zemi jsou nějaký malby. Co pak to je? Tohle vypadá jako řeka. Tady je nějaký kotel. Něco se v něm asi vaří, nějaký oběd. Tady je les, nebo možná dokonce prales. Tady máme fotku. A tady vzadu je, co to je? Nějaký kopce. No jo, je to všechno strašně hezký, ale co mi s tím? Hej, potřebuju poradit. Jseš tady? Ne, ten děda už odešel. No tak. Ale já vím, že porada jakožto pána cesty, že prej to tam končí, že už dál musíme sami, ale třeba nějaká nápověda chytrá by se nám docela hodila. Kam zmizel? Je zase venku? Jo. Ale ty... Potřebujeme ještě poradit, jenomže už není o čem mluvit, sakra. Tak se poradíme aspoň s opatem, třeba nám pro jednou pomůže. Doktore Veji, prosím, už se mě navíce neptejte. Ujišťuji vás, že opravdu nevím, jak se setkat s velmistrem Tan Yun. A ani nevím, co se stane, pokud se s ním setkáte. Prostě vám nemohu nijak pomoci. Promiňte. Tak takhle mluví chlápek, který to tady má na starosti. Takovej nezájem, jo? Místo toho, aby se snažil nám nějak pomoct, že tady vlastně bojujeme za ně. Tak on tam čumí do těch svých papírů. Teda já bejt, kdybychom byli úředník, který na to má pravomoce, jo? Aby ho snad nechal vyhodit a veřejně zostudit. Normálně by ho vrazil doklady a vystavil na náměstí. Jako týpka, který se o svůj klášter vůbec nestaral a nechal všechny lidi v něm klidně umřít živní. Jenomže když tady umřeme živní, tak už nebudeme moci tenhle ten trest prosadit. Takže zpátky. Ale ne, ty dveře jsou zase zavřený, hej. Neříkejte mi, že musíme znova projít tou šílenou želví cestou. Dům draka, tady, no, jo, dá se projít. No, takže je to na nás. Nikdo nám už nepomůže, nikdo nám neporadí. To je celkem smutný. Je nějaká truhla.
A v ní je další truhla. A v ní je další truhla. A v ní je další truhla. A v ní je nějaká hůlka. A tady dole je vyobrazený drak. Teda vypadá. Mění barvy. V tomhle rohu má červenou, v tomhle žlutou, modrou, zelenou. Teda. Hele, ty svíce mají podobnou barvu jako ten drak. Červená, zelená, modrá, žlutá. Možná, že bychom je mohli tou hůlkou zapálit. Jenomže se nic nestalo. Tak ne. Asi je musíme zapálit ve správném pořadí. Nejspíš podle toho draka, řekněme podle hlavy. Začneme u hlavy, takže tam byla červená barva. Pak byla, co to tam, jo, žlutá, potom modrá a nakonec zelená. A nic se nestalo. Tak to asi taky nebude úplně správně. Tak to uděláme obráceně, tedy od ocasu. Zelená, modrá, žlutá. Červená. Pořád se nic neděje. Nějak se mi to přestává líbit. Ale tam se dá jít. Ne, nedá. Musím se na toho draka pořádně podívat. Aha. No jo, to jsem si prvé nevšiml. Ono to vypadá, že ten ocas má vlastně taky červený. Takže by to možná mělo začínat jinak. Červená, zelená, modrá, žlutá. Je. My jsme trpaslík, my jsme se zmenšili. No počkat, to ne, takhle takovýho úředníka nebudou chtít, asi. Ale teď můžeme projít do toho bazénu. Teda, ale jo, tohle vypadá jako hranice toho bazénu. Takhle, když jsme malí, tak to tady vypadá úplně jinak. Úplně to vlastně odpovídá naší velikosti. Fíha. A my jsme pořád v tom klášteře, jo? No, to je teda neuvěřitelný. Tady je to hezký, podívejte na to ostrůvky. Tamhle stromy barevný. No, tak to je teda něco. Ale v každém případě další pokračování tady na těch ostrůvcích miniaturních. Si necháme až na příště. Nakonec vyrazili jsme na cestu za tajemným mistrem Tang Yunem. Podařilo se nám absolvovat vlastně první část cesty, teď je před náma evidentně druhá, ale tu si necháme až na potom. Takže já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u další epizody Atlantisu 2. Zatím čau!